same monotone. I'm here all alone with Sherry, should be key and not an anomaly. I know how cold it seems, my trust is all I deem. I don't wanna show I care before I know, and then you've been waiting and I keep failing and lose explaining all the way you mean to me, cause you co jsme slyšeli. Sound of Love je vlastně asi moje první vyjádření k někomu, jako upřímné vyjádření po tom, co jsem si uvědomil, že jsem měl hrozný blok si vlastně sdílet moje emoce. A ten Sound of Love je vlastně vyjádření k někomu, co si opravdu jako myslím. A mluvíš o něčem konkrétním, jako říct někomu, mám tě rád? No, že tě mám tě rád, mám tě rád, nějaký, mi jakoby, dobře. Jo, že mi s tebou dobře. Jo, těžký to říct tomu druhému. Já myslím, že to, co popisuješ, nebo popisuje i ten text, vlastně zažívá mnoho lidí. A myslím, že to hodně, a ty jsi to taky ťuknul, je nějakým kontextem. Myslím, že jsme vyrůstali v době, teda uznávám, že jsem asi vyrůstala o něco dříve, ale přesto asi ne o tolik, stejná generace skoro. Tak já to vím jako od sebe a taky od svých kolegů a kolegyň, ale vlastně od lidí, kteří možná ke mně dochází, že to prostředí tehdy skutečně nebylo nakloněn tomu, aby lidi úplně říkali, co si myslej, notabene, aby říkali, co cítěj. A takže nás to vlastně nikdo nenaučil ani, jako my to ani nemůžeme pojmenovávat. Vím si, že dlouho, myslím, že lidi žili v tom, že jsem buď to naštvaná, smutná, anebo šťastná. A mezi tím jako nebylo vůbec nic. Jo? Ale těch odstínů toho, jak se cítím, neříkám, že emocí jako nějakých základních, ty jsou daný, ale určitě je mnoho odstínů toho, jak se cítím. A různýma slovama to vlastně můžu lidem popisovat, ale když na to nemáš ani jazykový aparát, tak dost těžko vlastně s tím začneš. A zároveň mám taky takový předpoklad, že to pro některý může vypadat ohrožujícně,
A protože vlastně svěřit se někomu s tím, co cítím, mě může asi trochu možná někdy ohrožovat. Mm-hmm. A buď to může nějak nedopadnout na úrodnou půdu, mm-hmm. a nebo nebudu vyslyšená, nebo to proti mě někdo použije. Jo? Což jsou nějaký předpoklady. A ono to tak není, že by to tak bylo. Mm-hmm. Ale je to předpoklad, který ty lidi zřejmě mohou mít za tím, proč to nedělají. To nějaký vysvětlení pro tebe? Naprosto, jo. Jo. Vlastně ten problém je taky, že říct někomu, jako, že tě mám rád, tohle, ale zároveň říct vlastně jako něco jako opačně, jako, že ne, hele, tohle už nechci. Že říct ne, jako, že, proč je to tak, jako, že to je jako z obou stran, že to může být. To ťuknul k té emoční inteligenci, kam vlastně tuhle ty věci všechny pro mě patří, jako do nějakého balíku, jo? Ale se bych nerada říkala, jako kdo to nemá, tak není emočně inteligentní, protože mm-hmm. je to tak jako moc asi rámující pro něco. A zpátky k tomuhle, jo? A já si myslím, že když si říkáš o svoje hranice mm-hmm. a nějaké pojmenováváš, tak je to pro mě asi trochu náročnější, než říct mám tě rád možná. Jo? Mm-hmm. Říct někomu mám tě rád a říct někomu vlastně úplně ne. A třeba s tebou nechci trávit tolik času, protože mi v tom není dobře z nějakého důvodu. Tě těžký, slyšíš to? Mě to nepříjemný slyšet jenom takhle hypoteticky. Jo, ono to jako je nepříjemné. A protože my na to jako nejsme zvyklí, ale ono se to děje. Mm-hmm. Jako jsou lidi, se kterými trávíme čas a třeba nám s nima není dobře. A myslím, že nám to moc jako nepomáhá. A je to vlastně to, co učí náš krizový plán v nevypus duši, jako stanovovat si prostor, ve kterém mi dobře není. Věci, které mi dobře nedělají. Protože když budeš neustále vystavovaný tomu, co ti nedělá dobře a budeš trávit čas lidma, který ti dobře nedělají, mm-hmm. tak jak by ti mohlo být dobře? Jasně. To nedává smysl. Ano, musíme se naučit to pojmenovat tak, aby jsme těm druhým neubližovali. A to si myslím, že je důležitý, jo? Že zase ty svoje hranice nemůžu jako nějak vyzdvihovat mm-hmm. tak, že ubližuju vlastně ostatním. A to si mm-hmm. myslím, že by nemělo takhle vypadat. Myslím, že se to dá udělat lépe. A mě na tom přijde nejkouzelnější, že ty ale vůbec nikdy nevíš, co si vlastně myslíte ostatní. Jo? A možná, aha. že kdyby s kámošům takhle řekl v 10, když se budete pakovat v hospodě, mm-hmm. tak se už bych vlastně radši asi nešel, mi se tady vlastně vůbec nelíbí. Tak bys byl dost překvapený, kdyby ti řekli, to nám taky ne. Prostě to neřekl dřív. Jo. Že my to vlastně nevíme. Že my ti tady taky nechceme. Jako, že? To jsem úplně nemyslela. Zase teď bavíme o té hospodě, ale... Přijde, že tam možná bude rozdíl i ten generační, protože třeba Terezie není o tolik starší než já, ale už tam vidím hodně velký rozdíl v tom, že když děláme nějakou tu profesi vrcholově, například právě Terezie hudbu, nebo se může jednat i o tu módu, tak tam všichni jedou na hrozně velký výkon a tam vlastně ty hranice nemá vůbec nikdo. A přijde mi, že u Terezie v okolí, tak ona je jediná, kdo si nějak ty hranice začíná nastavovat. A oni to vidí spíš jako útok. Ona je průkopnice. No ale on, mně přijde, že ona se to snaží říct jako milé. Ten člověk si to vezme přesně jako útok, ale do toho udělá, jakoby musím ti to ještě vrátit. A což třeba už ta naše generace nedělá, že mi přijde, že u nás ty hranice jsou víc v provozu, už i máme víc jako každý zajetý, mm-hmm. oproti té trky generaci. Jo, to je psycho, no, jako v rámci toho našeho jako show businessu to ještě, a mě to, já jsem to teď řešila i u nás na Akademii muzických umění, kde přednáším. A vlastně bylo jako zajímavé, když jsem to jako verbalizovala pro ty studenty, že to vlastně celou třídu to jak kdyby to bylo vidět, jak se to jako protlo s nima, že vlastně lidi, kteří to znají, to tvoří, tak jsou většinou jako vysoce jako emotivní lidi. A protože nás neučí jako moc, jak s těma jako emocema pracovat, tak jsme na to jako konto extrémně zranitelní a tím pádem extrémně manipulovatelní. Takže jako a my přehledáme nějakým způsobem validaci, protože to je častokrát ten důvod, proč my tu hudbu děláme, nejenom proto samozřejmě ji milujeme, jo, ale postavit se před lidi a jako vlastně být v tom stresu, který to jako přivolává, taky jako specifický typ činnosti. A ve chvíli, kdy jste jako v tomhle tom jako tlaku, tak je hrozně jednoduché jako vás využít. To mám vlastně pocit, že se mění jako kultura, jo? Že i teď v pracovních, to úplně u jiného tématu, ale no, všem si, jo? Aha, no, já myslím, že ale Terezie hezky ukázala jako nějakou odvahu, jo? Že to vlastně chce nějakou odvahu a umět tuhle ty věci jako pojmenovávat a říkat. Možná jít, nechtěla bych použít ten příměr, ale to jako jít z kůží na trh, jo? No, trochu jako jdeš z kůží na trh. Zároveň ale Honzo, slyším to, že se to
proměňuje, jo. Já slyším mluvit i puberťáky a puberťačky, kterým je 15 až 20 a tam je to vlastně úplně jiný už. To je super. Já jsem úplně, ježiš, já je zbožňuju. Mě to jako trigune hrozně a já byla slej, super. Oni jako jedou, oni se vlastně jako, oni fakt mluví a oni už říkají ty věty jako, tak teď se cítím takhle, je mi to nepříjemné, protože já chápu, že pro nás je to náročný, pro nás jako starší, co jsme v tom jako nevyrůstali, ale na druhou stranu jako jsou dobří. Možná, že se to promění a my budeme taky daleko víc zvyklejší poslouchat, že někomu v něčem není dobře, už ti to nepřijde pak tak divný, když ti kámoška řekne, jsem z toho dneska všeho unavená, asi už bych šla domů a nechci tady s tebou sedět díl a s tebou to nemá nic společného, jenom už nemůžu.